Žalobce zastavil stíhání sektáře Parsifala. A ty se z ní už, lásko, 2 měsíce prostě neozvala. Hajlující mladíci skopali muže. Chtěl bych být hadem, abych vysvlékl se ze své kůže. Rychlík narazil za Prahou do stromu. Folk to je jenom blbá potřeba vykřičet svou bolest někomu. Za dvojí smrt pod věží znoj vymůže neschválená rekonstrukce. A když tě bolí srdce, není kam si dojít pro instrukce. www.i dnes 22. května 2009 černá kronika. A já www.i dnes 22. května 2009 černá kronika. A já jezdec na koni spadl do výkopu. Můj tep mě tepe monotónně v rytmu hip-hopu.